večer já jsem byl požádán, abych přednesl kratičký prolog a na závěr kratičký epilog. Ten prolog obsahuje věci, které autoři divadelních her rádi používají, protože jim nestačí, že napíšou text a dialog, ale mají ambici ještě ovlivňovat další dění na jevišti, takže píšou do závorek takzvané scénické poznámky. A tady v tom krátkém prologu jsou též 3 scénické poznámky. A aby jsme jaksi navodili atmosféru divadelní iluze, tak já vás musím požádat, abyste se mnou spolupracovali. Ty scénické poznámky jsou zvukové, takže vás požádám, abyste v jistém místě, kde já přečtu něco a dám vám pokyn, tak abyste se mnou spolupracovali a ty zvuky jsou. První je zvěř řve. Když zvěř řve, ono to vlastně v tom textu je předtím, a na to, až vám pokynu, tak bych vás chtěl poprosit, abyste opravdu, ale nestyďte se, opuste to naplno, zvěř řve, ano. Druhá, pak je další krátká větička a tam jde o krákání a švikoření ptactva. Takže já navrhuji, aby krákali pánové a švikořili dámy. To má logiku, že jo, to bude akorát. No a na závěr zase po krátké větičce bych vás poprosil o cučení včel. Jo, cučení včel. Tak já nevím, já myslím, že pojďme to zkusit a pak to dáme celý. Zkuste tedy zvěř řve. A teď tedy krákání a švikoření ptactva. Výborně, já myslím, že to máme. Cučení včel nemusíme zkoušet. Takže byl jednou jeden čas, že česká země byla tu pouští, tam bažinou lidu prázdnou, kam česká vodka nebyla ještě vkročena. Po všech jejich částech rozkládaly se husté lesy, v nichž nebylo jiného zvuku než řvaní zvěře bez překážky přebíhající. Krákání a veselé švikoření ptactva, jež se ještě šižby a nástrah nelekalo. A vzučení včel, které sladkost kvítku té země snášely do brlohů svých v dunách poloschmilých dřev. I stalo se toto. Daleko za horama tu zemi věnčícími bydlel muž, leh mocný, jenž se svými nebohody. Byl se dopustil mužebojstva. Tady mám trošku problém s tím termínem, to mužebojstvo, to, že se bojí nebo něco. Nevím, jestli to není chyba nějaká, jestli tam nemá být mužebýstva, že se byli nebo něco. Hele, to uvidíme pak, že nám to možná objasní, na to se těším. Čili byl se dopustil mužebojstva nebo mužebýstva a věda dobře, že platí právo dnes mě, zítra tobě, položil si na plece dětky, tady mám taky trošku se, jako moc tomu nerozumím, takhle položil si na plece dětku, to evokuje nějakou historii nebo tradici rodu, jako, no a nebo je to chyba a je to překlep a patří tam děti, že jo, to by mělo logiku na teplo, že se tam vydává. Výborně, to zase uvidíme, co si položí hlavní postava na plece. Čili položil si na plece dětky nebo děti a pojav sebou družinu svou a dobytek svůj, klestil si cestu skrze nekonečný most.
Dáme si pauzu. Nakrmíme. Napojíme. Dobré, nadojčíme. Ale že tu majú pekný les, čo? Sami to tu ľúbi. Čučoriedky, lienky, drevokocúry. Čo hovoríš? Les. Vidím. Ale je to tu skoro tak pěkný jako v Pripyatských bažinách. A kdy už tam bude? Ty papu ti jednu trestne po papuli za ty drzé reči, že uvidíš. Ja som trpezlivý pratatko, ale neser mal do ty mravce nasypem do toho pána. No ne, fratáti, podívej, tupé truby. Tady jedna. A tady ještě jedna. No to by se jeden nenadal, co v těch cizích krajích všechno roste. Sici, pojď sem. No, na tohle recept neznám. No, zkusila bych to zavařit. Ale to bude chtít větší špát. Václave, doufám, že budeme mít větší špát. Jasné, chrobáček, špajzu jako v Hiltone budeš mať. Ale ja som si není istý, či toto je jedle. No tak co říkají v tom vedekru? Vedekru? No, neviem, to sú husy jak fúriky, koberce hríbov, jazera plné strdia, ale o rúrach tu nič nehovoria. Neviem. Ja by som to tu nehal, čo sa s tým budeme paprať. No ty jsi dobrej, prvotřídní plastový trubky, úplně zadarmo, ty bys je tu nechal. A na čo nám budú? Ale mám takový předtušení, že se nám budou ještě pouze hodit. No ale já víc neunesu. Tak. No Božívka, dočkaj, no čo blázniš? Však to sú naši detkovia, naša ochrana, naše koreny. Ale prosím tě, sám se skořen. Říkám snad, že je musíme zakopat. Necháme je tady pod stromem a když se usadíme, no tak se pro ně vrátíme, ne? Skříncík má prázdnou nouši a může pár těch krásných trubencí sebou. No já nevím, dětka za trubku, kus za kus. No tak to by snad šlo. Ja ty nevím, Božinka, aby sme z toho nemali nejakú smolu ešte. Ale jdem. Kouzelní hájové, kde jste? Čarovný prameni, kde zurčíš? Hájové, nic. Pramen, nic. A tak jsem si s nima vždycky tak dobře pokecal. Ale přece tady někde musí být. Nebo už to snad nějak ezotericky blbnu. No co? Chlápek v kloboučku mě najal. Máte utonský kolečka? Nemá. Platí něčím? Platí mě tímhle. Smaženejma? Vypákama. No, to tak. Jo. Moudrá lesní lani, co mi povíš? Už jsem ani nedoufal. Nazdar les, lesní muži. Na les, co ojde.
tedy moudrou lesní láň, ale tebe mi určitě posílá samodobrotivé keltské božstvo. Na ryby? Na ryby? Pak ryby, jen to tady obejdu a zapíšu si docházku. Tvoje božstvo neznám a na moudrou láň, na tu zapomeň, tu si upekli Teutoni. Ježiš, to je smutný, pekli. No jo. Počkej, ale když jsi tady, to bys mi mohl pomoct. Je tu jeden chlápek a ten hledá hřích. Nevím, co to je. To já taky ne, ale máš spoustu tohohle. Hm? Ty. No, tak jsem si říkal, že bych ho odvedl výš na Beamish Eagle. Nikdy tu nebyl, nikoho tu nezná, no tak ani nebude vědět, jestli jsem ho dovedl tam nebo tam. Hlavně, že se to bude jmenovat Řík. Dobrý nápad. Tam ven. Jestli si vás teda tento Helmut nenechá upéct jako moudrou láň. No, to asi ne, já mám lesní imunitu. A co se stane tomu chlápkovi, to mi je jedno. Je to jeho Řík. Tak jo, já už budu muset jít. Čeká mě Jarina. Jarina? Má pořád tu vyrážku. Šmrncovní exém, co? Jo, to teda jo. Hele, a poslyš, to by si ještě mohl poradit. Víš, já nemůžu najít ani ten zastranej Beamish Eagle. Já jsem asi moc poslední dobou nechodil ven. Trochu jsem se začal do komentářů Del Bello Galíky. A teď, když jsem vylez po té době ven, tak tam, kde byly stromy, jsou teď pařezy, a kde jsou pařezy, tam jsou teď stromy. Chápu? Ne. Ale jestli teda nemůžeš najít Beamish Eagle, což je fakt divný, protože je to jediný kopec tady na té celé placce, tak já ti poradím. Když půjdeš tolik minut tam tím směrem a vylezeš předtím na strom, tak ho tam uvidíš. Je, tak to moc děkuju. A nejsem tužnej. Něco bych smlasknul. Mám hlad jako vlk. Co takhle broilera, strávkovském způsobu. Tedy Hilde, broilera, to si dám říct. A ruce si zumyl. Tobě. Můžu. Můžeš. I kocourku, napadlo mě, že jsme dlouho nebyli za našima. Herrenpfafenstrafenů. No a to bychom tam mohli zajet, viď? A vyšlo už určitě i příští týden, viď? Gost? No tak, to by teda nebylo. To ne. A proto máme díl?
teďko na začátku bobří sezóny. No. To snad nemyslíš vážně. Minulý týden jsi měl správní radu před tím autem. A teď ti snad bude kdejaký pobr, milejší než já. Takže... Tak snad bychom do toho héhli a on stráchnu zajet. No, dobře. Ale jedině, když mu ty udělá ty pečený veverky na currywurstech s tou silizovou omáčkou. No jasně, rybáčku, udělám. No a když už tam bude, tak se tam chvíli zdržíme, vy. Jak jako zdržíme? To mě za mě na furt. Nezačínej s tím zase. No. Podívej se. Co vidíš? Bažinu. No tak přece zavři oči a představ si. Zavři oči. Představ si to, jak to bude vypadat. Představ si. Bažina. Furt je bažina. Ale přece podívej se. Tamhle postavíme šůle. No a tamhle postavíme pánvov. Tamhle postavíme Bauhaus. A tady dole to bude můj majsterštyk. Univerzitní výzkumné a vzdělávací centrum. Forschungszentrum Hermdorf. Podívej, Hilde, takový krásný šemehelý. Co to děláš? On mi krade mýho brvile. Co se diví, masožravej motýl, no. Teď se tady všude podívej, no. Podívej, tamhle, termíní velký jako hokejový úkyl. Tamhle, vidíš, přes ty komáry není ani vidět. Žloutej, tyfus, vyrážka, kdo ví co ještě. A tohle, oni. Pojďme to jen pitomně, jděte. A přitom mám na tebe za každým stromem připravený vedle. Hele, to jsou počáteční potíže růstu. My překonáme vůli a odhodlání. Ale to víš, že rozmyslíme. No, a víš ty co, bys ještě na chvíli ven. No ale ty, tak seš doma.
Sakra pařez! To už je hodin! Micko, ty si sedni a hlídej. Vyšel Vodnický, tak mňoukni. Já zatím připravím něco k večeři. Za chvíli přijdou bludičky, ty jsou ošitě vždycky pěkně hladou. A jak se tak rozhlížím po tom močálu, pár hladových krků se tady taky nahádká. Žabička. Vařím žabí polívčičku, pro bábohy, pro bludičku. Zasolíme, otevříme a sladíme a slizíme. Necka pak to ochutná. Sakra pařez! To už je za tolik. To abych šla zbudit netopejry, aby nepřeletěli pozdě na všechny. Co to vaříte? No tak teď už kočku. No jo, už byla stará, chudák stará, unavalá. Ty Liguno, míchej chvilku. Já jdu zbudit ten netopej. To bych taky chtěla umět takhle vařit. Liguno, pojď sem, podívej na to. Podívej. V takovém outfitu by se to topilo. Co to je? No ale, víš co? Stojí to tolik a tolikrát tolik teutonských koleček. No kde bys na to jako vzala? Kdyby mi přiznali sociální dávky. Jako samoživitelce v noci. Ty někoho vyživuješ? Sebe. A jsem na to docela sama. Liguno, ty te vůbec nemícháš. Jak se mi to spálí. Babi, vy umíte přičarovat bolení zubů. No tak, když na to přijde, A prej taky prašivinu. já bys. Sem tam. To bych taky chtěla umět takhle čarovat. Jděte, děvčata. To jsou jenom takový čarodějnický základy. Já bych se chtěla umět topit jako vy. To je děsná otrava, babi. Otrava. Jak to můžeš říct? Co jde na nás? Nazdar, les, babo! Nalez! Nazdar, nazdar, les. Neruší. Opravdu.
listopadu. Ty, dáš si kočku se zelené vodnické? Tak, ono je tolik a tolik a tady je poklidná kavárenská zábava. Diskusní klub. Já si myslím, dámy, že byste měli obě dvě nahlédnout do svých pracovních smluv. Jsou tam totiž uvedeny určité podmínky. Když už mluvíme o podmínkách, šéfe, na našem pracovišti je vlhko. Je-li místem výkonu práce močál, jeden by se snad mohl domnívat, že to snad patří k věci, ne? No jo, ale šéfe, my máme taky hlad. Kdyby nám tady babi občas neudělala nějakýho ježka nebo kočku, tak jsme celý týden na studených drábách. Studený. No to mě by se taky líbilo, kdyby mě pečený křepelky padaly sami do pusy. Jenomže tak to na světě nechodí. To si nejdřív musíte zasloužit neboli odpracovat. Podívejte se na sebe a pak se podívejte třeba na Jarinu, jo? Jarina má výsledky. Dneska teutonský rybář, jo? Předevčírem zase tadyhle ten. No a teď Jarina má výsledky. Podíváme se ale teď do vašich pracovních výkazů, jo? Klidně. Tak hele, březen? Nic. Únor? Nic. Leden? Nic. Prosinec? Pozor? Nic. Listopad? V listopadu, to jste se vytáhli. Oni utopili koně. Oni utopili slepýho koně. To je škoda takovýho masa. Slepýho koně. Kdyby mi aspoň někdo řekl, že s tím takovým hovadem budu dělat. Nerozčiluj se, vodní muži. Trcne se ti chlorofil. No ne, no tak s tím koněm nám to trochu ujelo, no. Ujelo? Od rána do večera hulej sušený houby a pak nerozpoznají klienta od koně. Náme zima, šéfe. A ve smlouvě se píše, že dostaneme festovný bufy, nepromokavý baťák. A podívejte se, jak vypadá. Nás. Když vidí nějaký teuton, tak uklíš. Koukněte, jak se dneska oblíkají teutonský ženský. Lukáš. Jo? No. Jo, a takhle. Jo. Ta na sobě neměla vůbec nic. Ani dole. No, asi má totiž fajnovější práci než my a nemusí se válet močála. No tak, já teda musím uznat, že v tomhle máte jako tak trochu pravdu, jo. Vypadáte jako fakt hrozně, no. Já bych si vás stačil, kdybych vás někde potkal, ale na druhou stranu pracujete zejména od mě, takže na vás zase není tolik vidět. Já chci toho po vás tak moc. Počkáte si na klid, že uvidíte, hezky ho pozdravíte, zaujmete, ukážete cestu, poskytnete patřičné služby a uděláte servis.
Je to tak moc. Hele, podívejte se. Podívejte se. Utopte mi alespoň tolik korun měsíčně. A já se vám do toho vašeho magazínu podívám. Co by se tam pro vás dal jako tento, jo? Ale jak nebudou výsledky, nebude nic. A teď honem do práce už je tolik a tolik. No, flákání bylo dost. Šup. Babo, ty tolik mě do čista vysuší. Prosím tě, tohle by přišlo ze zhora, z úřadu. Mohla by ses mě na to kouknout? Víš, jak jsem na tom přečte. Ty hodnický, kdyby ses měl fakt naučit číst. Číst? Hele, proč mi tohle děláš? Co umím číst. Já už to bez toho do penze nějak doklepu. Serge Eherte, Herr Wassermann. Babo, to. Teutonština dobrý, zkus to po našemu. Ale už by se měl naučit. Vážený zelený přítel. To jako já. To jako ty. Upozorňujeme vás, že jste ve věci povolení výkonu topení na vámi udané adrese stále nepředložili. Technickou specifikaci topeniště, kategorizaci rizika požárního nebezpečí, požární řád, poplatkové směrnice ani evakuační plán. Nepředložíte-li tyto do konce tohoto, bude vaše topenářská koncese ukončena. Hezký den, Teustonský živnostenský úřad, velmi děkuji. Teda, evakuační plán. To bych pro tebe ještě nějak zkoupal. Ale požární řád bažiny, tak s tím si teda opravdu nevím rady. Kategorizace rizika čeho? Teď já nikde netopím. Já jenom topím. Nic si z toho nedělal. Podívej, co přišlo mně. A je to rovnou přeložit. Spaňa lesní osoba. Počkej, ale pro koho to je? To jako já. Podle závěru požární revize, provedené dne toho a toho na vašem pracovišti, bylo zjištěno tamtéž, že odkouření vaší černé kuchyně neodpovídá technické normě tolik. Do tolikátého jste povinna závadu odstranit a uvést stav spalinové cesty do souladu s normou. To je vyvést komín tolik metrů nad koruny stromu. Nebude-li toto provedeno, provoz vaší této bude zastaven. Hezký den, Teutonský živnostenský úřad, Vemyžlík. Hele, ale to vypadá jako spiknutí. To je učiněný spiknutí. Hele, taky jste mi to neví. Včera tu byl hejkal a říkal, že jsou na kraji močálu navezeny nějaký roury. A co? Melírovací trubky se tomu říká. Teutoni tím chtějí vysoušet močál. To se neodvážej. Počkej, ale
nesmí, babo, musíme okamžitě něco podniknout. Svoláme schůzi. Řekni trpaslíkovi, jo? Já se stavím u vlkodlaka a řeknu Hejkalovi. Počkej. Zítra tolik tady u tebe, jo? Jo, a prosím tě za to trochu. Máš tady pekelnou klendru. Jsem jako dlouhý most, co vůbec druhou stranu nemá. A ty jsi hloupý dost, marně tě doma někdo čeká. Jsi jako plíseň v blátě rozpuštěna, jsi pod mou dlaní vyzvějící vlna. Můžeme spolu tančit na vodě, vezmu tě dolů, hlavně buď v pohodě. můžem si stříhnout, Rybí Maria, to je tak všechno, víc tím nenaděláš. Jsi jako truhlíček, který se všemu stále směje, když svítí měsíček. Klidně se polož na koleje, nebudu smutná, mě to prostě nedá, je mi to putná, když jsi jak kus dřeva. Můžeme spolu tančit na vodě, tě dolů, hlavně buď v pohodě. můžeme stříhnout, Rybí to Mariáš, je tak všechno, víc tím nenaděláš. Václave, a nebude tam moc draho? Prosím, tak robáčik, nepamětáš? Benzín a strdě za půl darmo. Sunan úplně zdarma, služby jak ve Švajčiarsku. To si nečítala ty prospekty. Jo, ale s tím kvašeným strdím opatrně, Václave, znáš se. A teď tudy, anebo tudy? Oj, no, takto. Pre tieto prípady som najal znalca miestneho, takého insidéra, hej. Je to jakýsi starý druid, nebo doktor Uj, neviem, jak sa to číta, ale pozná tu každý šuter. Hej, pán doktor, kde sme? Tu sme. Tak kade ďalej? Tam či tam? Já teda myslím, že už jako tam dobře, ale za chvíli tam budeme. Asi. Nebylo by lepší kouknout se do mapy? Ano. Tak, pane praotče, tedy pokud jsme tady, tak musíme jít nějak sem. Ovšem, pokud jsme tady, tak se musíme vrátit sem. Joj, zlatý můj, ale to je na náš prostý moc strašně zložité. Nevěděl by si to nějak jednoduše? A jak se to tam vlastně jmenuje? No,
No víte, 50 let jsem tady už nebyl, no. Tady je taková jako zkratka a tady už to prostě někde musí Co? Žít? No, žít, však jsem ti to hovoril, ten sa tu vyzná, čo? Jo. No, si říkám, Václave, nevím, jestli jsme ten trip neměli vzít přes agenturu. Aby jsme se tam všichni vešli. Já už nemůžu, kudy teď? No, Andruj. Přiznám se, že jedu na medu a na kopec tě dovedu. Až vylezem na kopec, rozepnu poklopec. Mapa je špatná, co teď sní, cesta se zdá dost komplexní. S návrhem se tedy vytasím, na medu vykvasím. Zamáš dolů do kraje, pokyneš na všechny partaje. A až se za tebou připlazí, jen rozdáš příkazy. Já se tam mezi tím posadím, dokouřím, dokvasím, dosladím. A až se všeho nabažím, vrátím se do bažin! To je divný. No mně se zdá, že před tamhletou skalkou už jsme šli před hodinou. No než jsme brodili řeku. No, rieku hen tam vidím, no. Tady je to samá řeka, jedna vedle druhé. Terén je poněkud komplikovaný. Kde jste vyšli těmto pozoruhodným věcem? No vidíš, jsem říkala, že se nám budou hodit. A vy poznáte účel a zmysel tých růr, pán Druj? Já myslím, že jo. Myslím, že by nám mohli pomoct v našem přesunu. A já. No, to bylo takový. Létání vyžaduje výcvik a to není v našem případě relevantní metoda. A teď dalej. No, jak to urobíme? tak můžeme vyzkoušet ještě třeba jinou metodu. Slyšeli jste někdy o velkoprofilovém kousení? Táto metoda je relevantná. Tak nabízí se řada dalších aplikací, například pomůcka pro tělesné posilování, nebo jako Mám takový pocit, že jsme se zabývali otázkou, jak se dostaneme na řík. Tak jistě. Já myslím, že bychom to mohli použít jako prostředek mancie. Čo? Manci čo? Tubo mancie. Co říkáš? No, nevím, jak tam chrastí. Asi by se to mělo vyčistit, no. A to jakože, to by vám povedali potom, že kadiaľ sa máme dostat na žít? No, pokusím se vám to vysvětlit. Když třeba nevíte kudy kam, tak ozbrojete koně. No a ono vám za chvíli dojde, co a jak. Tomu se říká hypomancie. A co když nemám koně? Dá, že se pohodí koza. Jistě. Obdobným výsledkům můžete dojít pozorováním různých předmětů. Časté jsou třeba nekromancie.
Nebo kopromancie. Zvláště, ta funguje téměř univerzálně, vždy a všude. No, když jsem pracoval pro jednu poradenskou společnost na závisti, tam jsme předpovídali téměř cokoliv z čehokoliv. Třeba věk, březost, střední délka dožití. Dobře, tak pokusím se vám to předvést prakticky. Řekněme taková rabdomancie. Tak, to se médium, to jako já, napojí na přírodní vibrace, pak se vezmou do ruky tyto kouzelné hůl, v pravý okamžik se odhodí na zem a vy si pak jenom přečtete výsledek. Čo vám tie paličky čul hovorá? Podaj to, nech môže prečítať. Díky. Šikovný chalanisko. Když překročíš řeku, zničíš velkou říši. Uvidám. Když překročíš řeku, zničíš velkou říši. No, a co dál? No, asi se to nějak zaseklo, nebo co? No je to už starší model. Víte, je to osobní dar od jedné delftské kolegyně. Byl to tady nezapomenutelný zájezd. Víte, oni tam musí takové bílé tuniky. A oni tady mají takové jako vepředu, jako, a tady No, naštěstí mám sebou ještě jeden model. Tuzemské provenience. Běžte na řeku, po řece dolů Jídechu, tam uzříte horu. Hora tučná, hora šedlá, hora kulatá! No, a teď už to nemůžeme my dál. A kde je to strdí? A kdy už tam bude? Takú ty ale jednu ozaj cestu papolu treščím. Klid, Václave, klid, ale my jsme tam došli, ne? A jak je to tady vlastně z vlky? Klid, paničko, vlků, no. Když som ale do vlka si dobre pamätám. Jaj, a vy jedine tie svetielka, kúknite, aké pekné. To budú určite dobrí ľudia. Myšlenka, která mě napadla, jistě ti rozšíří kokadla. Nemusíš se mě na nic ptát a pojď si zaplavat. Radši se nedívej za sebe, on už tě někdo dovede, on už ti někdo pomůže do prostředka lůže. Užívej si té pohody, postupuj dále do vody. Na cestu bzučí ti komáři, ti s úsměvem na tváři. Hlavně si nedělej starosti, močál je plný možností, i přátel, kteří tě s radostí do hrnce vykostí.
nám kade nažít? Nevím, o čem mluvíte, cizinče. No a tak aspoň nějakou krčku, kde bychom se mohli najít, poznáš? No já jdu bábě, máme schůzi, tak pojďte se mnou, jestli chcete. Dostaneme se, usadíme tu. Tak jsme tu, no. Kde tu? No, na žípe. No, ale na žípe. Na žíp, totiž na Bénešvíku, sídlí tenkovský praotec Helmut. To byste ho odtamtud museli nějak dostat. Čo tam sedí? Kdo tam sedí? Praotec Helmut. No ale tak zase na konci dna, tak však on je praotec, já jsem praotec, tak se nějak dohodneme, ne? Že? No, to zní docela rozumně. Tak, když se tady praotec všech sebe delegoval, Takže bychom se vlastně vůbec nemuseli angažovat. A poslyšte, panečku, jaký je vlastně váš vztah k dotacím? Třeba takový chov vnitřní, ten má svůj zásadní jistý společensko-ekonomický význam, ne? No v zimě mají kožichy znutří ohromný společenský význam. Ohromný. Ale nutrie vůbec nejsou na programu schůze. Nepozvali jsme je. Se jenom ptám, no, nemůžou. Moment, počkat. Kde jste tohle vzali, to vám někdo dal? Ne, to jsme nazbírali v lese. Takže jsem se mýlil. Myslel jsem si, že melírovací trubky ukradl ten lesní muž, ale byli to oni. No ale my jsme nic neukradli. Neukradli. My jsme je našli. Jste zbytečně skromní. Sláva našim hostům! Sláva práci. Sláva jeho služby. Takže tímto končím schůzi. Limuno, toč mluhovinu na družbu! Guten Abend, Damen und Herren. Jmenuji se Hirsch a jsem teutonským správcem Bemištu. Vítám vás na dnešním školení bezpečnosti s názvem Jak se bezpečně pohybovat v mošále. Školení vychází ze stejnojmenné brožurky vydané Teutonským ministerstvem osvěty a kultu, kterou, jak předpokládám, jste si všichni již dokonale pročetli. Je tady někdo, kdo brožurku ještě nečetl, kdo se s ní neseznámil? Jeden, dva, ein, zwei, sieben. Tímto děkuji dobrovolníkům, kteří se přihlásili do akce Odchytli do žravého medvěda. Abychom základní teze kurzu měli stále na očích. Nyní bych rád požádal svou asistentku, abychom se pustili do praktického. Bod číslo 1.
vyhýbáme se kontaktu s ženskými osobami neznámé. Pravidlo číslo 2. Nereagujeme na obscénní a vulgární posuny. Pravidlo číslo 3. V močálech chodíme zásadně o 2, případně o 4. V případě konfrontace reagujeme úsměvem, eventuálně nabídnutím panelsků, které máme stále při sobě. Pravidlo číslo 5. Při cestách močálem se pohybujeme zásadně o značkách vyznačených Teutonským klubem turistů. A konečně pravidlo číslo 6. Vždy na sobě nebo při sobě nosíme identifikační štítek pro případ sešla. Ale předtím chci s vámi ještě probrat situaci kolem odvodnění paše. Mape. Here. Meliorační potrubí povedeme tudy. Obávám se, že nemám dobré zprávy, pane. Nějaké zdržení? Někdo odcizil potrubí plné hodelce. Ale to není možné, co stráže? Bylo odcizeny rovněž, pane. Vy se strážník. Jež, já! Vy si ze mě tropíte šouvky? Ano. Chcete říct, že někdo za jednu noc odcizil 20 kilometrů melioračního potrubí? To není možné! Bohužel, pane, v této zemi to možné je. Co prospektoři? Už se vrátili? Ano, to už se vrátili. Chci s nimi okamžitě hovořit. No tak, ten první, pane, ten je na ošetřovně, protože ho vykastrovali jezinky a ten druhý, tomu bába přičahovala rohy. Máte, pane, v tom směru nějaké dispozice? Zapřáhnout Elora! Ono,
Příručku správného teutonského vaření jsem jim nechal natisknout. A oni spolu si to domů a pořád žerou žáby. Neuměj číst. A já, ich weiß, sehnal jsem je učitele, instruktora správného chování a hygieny. No, a když to dopadlo, učitel začal poptat a instruktor, ten si kouše nechty a platí mu psychoterapii. Ženo, řekni mi, kde jsme mi Teutoni udělali. Když jsme sem vlezli. Slyšel jsem, pane, že se dole potulují nějací Češi. A co je to? Hejká to, topí to, čaruje? O, ne. To je něco skoro jako lidé, takový nový druh, bych řekl. A dokonce prý ovládají fermentační proces. Tak, aby jsme se tady z toho nezbláznili. Ty objednej taxi, koně. Ještě, jo! Chceš tam mě to všechno dohlášit. Jo! Moje sociální motivace je silně utlumena, meine Liebe. Silně utlumena. Ale víš, co mě Hilde nejvíc štve? Že všechno, co jsme svými dominatelskými bazáty vyrvali z tohohle močálu, se rozplyne bez větru, bez náhrady. Dobrý den. Vyhledáme jakéhosi pána, jak se volá? Helmut. Pána Helmuta hledáme. Prosím. Já jsem Prakotec Helmut, s kým mám tu čest. Dobrý den, Dešima, já jsem právotec Čech. A toto je moja prastará Božina. Má podíl. Milostivá, ruky poskávam. Tuto jsme si dovolili takovou maličkost, pojď sem. Do vašeho bytu alebo jaskyne, neviem, kde bývate. Hilde, oni nám darovali kuchařes. Toto je roztomilé, rozkošné, zde v lese. Dáte si čaj nebo kávu? Neviem, čo je, nie. Tak, co vás sem přivádí, herr Čech? Pán, Cater, jak by som vám to povedal, no. Viete, ja by som sa tu rád usadil, hej? Jako aj so svojím ľudom, chápete? Jako myslíte tady na Vémy žíglu? No tak ono už sa to tu volá žíg. Cože? A máte nějakou představu o teutonské moci Čechu? Nie, to nepoznám, neviem, prečo sa pýtate? Pozrite sa. No, pozrite sa. Nás je jednoducho veľa a my potrebujeme životný priestor. Chlieb stravu. To aj ten, no. A my sme s Božinkou videli také pekné prospekty a sa nám ľúbila tá krajina a tak sme si povedali, že tu usadíme. Tak sme tu. Situace vypadá beznadějně. Na tohle nemám. Ale Helmut, pane Čechu, nalejme si čistého vína, ano. Představte si, že po celé generaci tady budujete výspůd civilizace, podívejte se. Výspůd? No, teď bychom ji snad měli opustit bez náhrady. Rozumíme si?
No jasne, úplne vám rozumiem. Perfektne vám viem, o čom hovoríte, áno. Ale o akej beznáhrade sa tu bavíme? Dobře, jinak. No, úplně teoreticky. Kdyby jsme se teda posunuli kousek bokem, Odsunul. tak bychom k tomu přesunu Odsun. potřebovali nějaké goly do tahu. Jaj, no bolo, ja mám spustu, ale viete čo, keď už teda hovoríme takto, tak ja by som povedal, že 200 kilometrov tamtým smerom a budeme dohodnutí. To víc nevyrazíš. Volú! 40, pán Helmut! Nech sme dobrí susedia! Vadí, nevědomte! Upeču vám na cestu buchty se zemědýmovou náplní. No? Rychle se po nich chodí. Podívej, Václav, jaký úžasný uklízecí nástroj. Čo to je? Jak je to vymyšlené. No, boži, jestli se neurazíš, kde ti to nechám, mám 2. A ty každý to rozmyslí, šup. Něco na té civilizaci je. A prosím, pozdravujte dole v Pažině. Tady je ta země zaslíbená, mlékem a strdím oplývající, v hojnosti trubek nedostižná. Tady to dáme. I jali se sestupovat z hory, radost svou všelijakým způsobem projevujíc. Když pak vůdce scházeje z hory rozmlouval s nimi, jak by měli ten kraj pojmenovat, pravili všichni jako z jednoho hnutí. A odkud bychom si jiné jméno vzít mohli, než od tebe, otče? Neboť poněvadž ty sloveš Čech, nech země tato Sloveček. Žijeme tu s jezevci, šakaly a pralesnými druhy až do konce konců.